Dámy a pánové, já bych vás rád tady přivítal dnes večer na setkání s panem doktorem Novotným, psychologem pardubické věznice, ale mužem, teda, který má mnoho dalších profesí, vojáka z povolání, kvůli které jsme se doviděli tady v zákulisí zajímavé informace o jeho misi v Sýrii, takže určitě bude dnešní večer velmi zajímavý. Tak, pane doktore, prosím. Takže, dobrý den, děkuji za vřelé přivítání. Takže, psychologa, já jsem teda původem vyučený tesař, jo, a mám stavební průmyslovku, takže technikum, jestli jsem tady některý světí ČVUT, budu trošku rozumět. Psychologem ve věznici Pardubice jsem 15 let, jsem psychoterapeutem a učím psychologii ajťáky na Univerzitě Pardubice. Tak děkuji vám za přijetí, je to pro mě takový zvláštní učit někde jinde než mě doma, takže se pokusím vás teďka nějakým způsobem nenudit. Mým úkolem teda na ajťárně je poličťovat ajťáky do užití života schopné podoby, neučit psychologii a neučit je žít. Takže já se vám tady dneska pokusím to téma, které jsem dostal zadáno, vysvětlit nějak nebo vyložit nějak srozumitelně, aby jsme se nenudili, vy se nechcete nudit, já se nechci nudit, když už jsem sem přijel, a aby jsme si z toho něco odnesli. Dělám taky soukromou psychoterapii, takže se pokusím do toho hodně zamotat a zamontovat, vlastně zejména na tomto postavit, to, co lidi vlastně nejvíc trápí v tom mužském světě a v mužsko-ženském světě, to, co slýchám každý den v tom psychoterapeutickém křesle. Souhlasíte s tím takhle? Může to tak být? Dobrá, výborně. Někteří moji kolegové i pan biskup mě označují, že jsem bytost veskrze zvrhlá, ale já se pokusím se nějak kultivovat. Prosím vás, kdyby mě občas ulítlo nějaký prostý slovo, tak doufám, že záznamové zařízení lze nějak upravit, protože když se 15 let v kuse bavím s nejstrašnějšíma živlama světa, tak to někdy občas musím mluvit jazykem takovým, aby mu rozuměli i oni. Takže když se třeba rozsekám na kole, tak neřeknu jako slušný křesťan a já jen jujky, to jsem si ale odřel volejnou, jo? Řeknu to jináč. Tak dnešní přednáška se teda má týkat síly mužského archetypu, se dobře chápu, v oblasti otce je chybující otec, chybující syn. Nemýlím-li se, je to tak? Chybějící otec, chybující syn. No to je v podstatě chybějící otec už je automaticky chybující otec, pokud nedej bože nezemřel. Teda jako jo. Takže to není chyba, pokud se to nezpůsobil sám. Takže jdeme k tomu. Já vždycky, když se tam se vás, jak jste na tom tady jako s křesťanským pohledem na svět, abych viděl, jakou variantu mám zvolit? Univerzální. Neurazit křesťany, nepřiponaštvat, už bych to řekl jinak, ale zastavil jsem se, nepřiponaštvat nekřesťany a nějak tak se dobrat pravdy. Co říkáte? No tak toho zase naštvu, to samozřejmě, to je jasný, to vždy. Ne, tak vysoko mě samozřejmě nejsem slyšet nikdy. Tak jo. Takže jdeme na to. Chybějící otec, chybující syn. Já bych to vzal trošku víc od podlahy. Svět muže a svět ženy jako je světem rozličným a zároveň stejným. Pán Bůh stvořil člověka jako muže a ženu, jako dvě rovnoprávné bytosti, a teďka už začnu naštvávat, chtěl jsem říct nasírat, ale naštvávat feministicky laděné ženy, ne jako rovnostejné, ale jako rovnoprávné. Muž a žena jsou rovnoprávní, ale nejsou stejní. Většině lidem psychoterapii, to je první věta, kterou když tomu přijde pár, nějakým způsobem rozklížený, tak jim musím říct, oba dva máte stejnou hodnotu, ale nejste stejný. Jako nemůžete chtít jeden od druhého stejné věci. Vaše podstata je stejná, ale funkce je jiná. Oba dva máte stejnou hodnotu, ale jinou funkci. A hnedka začnou říkat, no, tak jako to teda jako jakou, když jak dneska jako všichni můžeme všechno, ne? Jako však je rovnoprávnost. Říkám, rovnoprávnost není rovnostejnost. Ještě se vám třeba omlouvám, kdybych někdy byl naturalistický, tak mě omluvte, protože jsem zvyklý to vysvětlovat studentům technických oborů a oni to potřebují hodně konkrétně. Tak se ještě předem omlouvám. Takže, vždycky říkám, mladá paní, kdyby váš manžel
měl prsa, mohl by kojet vašeho syna. Tak jako je nemá, tak vy nemáte takovou sílu, s tím nic nenaděláte, to je prostě daný. A už v té odlišnosti, o které se tady začínáme jako zřejmě povrchně dětsky bavit, je ukryto to, že v duševním světě muže a v duševním světě ženy se dějí obrovské děje, obrovské události a jsou tam ukryté obrovské síly, psychologické síly, které mají, jejich smyslem je realizovat to mužství a to ženství. A my na ně, na ty síly zapomínáme, nebo je nemáme formulovaný. Mým úkolem dneska tady bude pokusit se vám osvětlit to název té přednášky, to o tom otcovství a synovství, skrze to, že si osvětlíme ty síly, které v nás, v našich duších probíhají. Takže, každý z vás má své já. To pochopíte, že jo? To je jasný. Co to je já? Osobnost. Jo, pes má taky osobnost. Má pes já? A ví to, že ho má? Těžko říct. Těžko říct, jo. A vy víte, že máte svoje já? Věřím v to, nebo vím? Víte, že jste? Víte. A víte, že jste v nějaký době? A víte, že jednou nebudete? Byl mě takhle terapii jeden lékař, chirurg, který si ve 40 letech uvědomil, že zemře. A prožil strašnou krizi a malým to nezvládl, jo? Protože nenapadlo ho, že se týká taky jeho, jo? Takže víte to. Takže toto já. A vy, jako žena vedle, máte taky svoje já? Jo? A taky víte, že jste vznikal já, jako? A víte, jste si toho vědomá, toho já? Myslím. No tak, jako myslím, nebo vím? No, ví, že je, a neví, že je. Dobře, takže... Takže vy to víte, ale vaše já jako muže obsahuje trošku jiný kvality než vaše já jako ženy. A tyto kvality, které sedí vedle sebe jiný, spolu dohromady musí hrát koncert. Aby jsme se mohli bavit o otci, který je, že jako je, to neznamená, že když doma jsem, jako otec a sedím tam u televize, nebo tam sedím a mručím, že jako jsem. To znamená, že jako bych nebyl třeba, jo? Existuje spousta otců, který jako jsou tam, fyzicky přítomní, ale zároveň nejsou. Desítky lidí mě vykládalo o tom, že doma tatínka měli, ale že ho vlastně neznají a že vlastně jenom vždycky neotravuj, nech mě bejt, prostě nebyl tam přítomen. Neboli nevnesl do rodiny mužský svět, to znamená, že když ho tam otec nevnese, nebo ho tam nevnese ani dědeček, ani nikdo jiný, tak tam prostě není. A pak samozřejmě, za chvilku si řekneme, jakým způsobem se dějí ty problémy v tom světě těch dětí. Zeptám se, je tady někdo student humanitních oborů? Nebo nějaký? Se byl asi všichni technici? Absolventi, no tak, takhle konkrétně. Takže vy jste absolventi? My tam třeba učíme. Vy tady učíte? Tady energie. Společenské vědy. Výborně. A co učíte, pánové? No taky psychologie. Výborně. Psychologie je pitej. Na střední škole, nebo tak? Výborně, tak to si budeme rozumět. Takže případné nedostatky mě doplňte, anebo mě prostě sestřelte. Jo? A jo. Takže no, takže zpátky k tomu podstatnému. Takže ten mužský svět... Když se máme bavit o mužském světě, nemůžeme automaticky jakoby ho izolovat. Mužský svět může existovat jedině tehdy, je-li v jeho protiváze ženský svět. A ženský svět může existovat tehdy, pokud existuje mužský svět. Ten ty dvě věci se navzájem prostě drží v bytí, bez nich by to nemohlo být. V současné době mám hodně velký potíže se svými klienty, že tato polarita muže a ženy, ten ty dva světy, které se navzájem drží a podpírají a vlastně spolu jsou, se stávají jakýmsi unizónem bezpohlavním, v nichž všichni trpí. A pak trpí i děti, že jsou takový, jak říká můj kolega 64-letý psycholog vojenský, jsou to všichni takový bezpohlavní améby, to je neuvěřitelné slovo, já nevím, co to jako je, ale on to používá, jo. A takže jedná se o to, že ten mužský a ženský svět musí fungovat. Křesťanská morálka nebo křesťanská filozofie tvrdí to, že člověk, když to hodně zjednoduším, je člověkem tehdy, když existuje jako muž a žena. Že tím zrcadlí trojedinost Boží. Mám se do toho pustit, nebo nemám?
co říkáte, trošičku na základ, jednoduše, v rychlosti, bleskurychle, taková demoverze o svaté trojici, jo. Svatý Augustin se k tomu nechal zazdít, stejně řekl, že to je marný, tak já to tady samozřejmě za minutu vysvětlím, jo. Takže naše kultura vnímá člověka a bytí a všechny základy naší psychologie jsou postaveny na tom, jak vnímáme božství nad námi, to znamená, jak vnímáme našeho Boha. Náš Bůh, my jsme tady v Evropě pomalinku za dlouhý staletí, tisíciletí, jakoby formulovali nauku o svaté trojici, že Bůh je jeden, ale zároveň obsahuje jakousi trojiční sílu. Nejsou to tři, kteří se sešli do Mariáše a rozhodli se, že budou tady šéfovat svět, že ho stvoří, a není to jeden Bůh, který se projevuje ve třech různých způsobech. Je to prostě Bůh je vztah vnitřně tří zvláštních prostě sil, které vyzařují cosi navenek, abych to zkrátil. Bůh Otec. Všichni víte, všichni se křižujete, znáte křižování ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Bůh Otec je věčný Otec, nebyl okamžik, kdyby nebyl Otec, a ten zcela plodí, úplně plodí ze sebe, svou bytostí se vydává a tím konstituuje Syna. Bůh Syn. Bůh Syn to zcela přijímá, absolutně přijímá a zase to zpětně vydává, když to absolutně přijímá, nemůže nic jiného, než to zpětně vydávat, a to tak absolutně vzájemně přesahujícím se způsobem, že vzniká třetí božská osoba, kterou je Duch Svatý, skrze kterou to všechno probíhá, to sebevydávání, a Duch Svatý je jakoby osobou nebo oceánem, v kterém se tyto dvě osoby, Boha Otce a Syna, koupou. Pán Bůh stvořil člověka k obrazu svému, jako muže a ženu. Zvláštní. Proč by člověk nemohl být unizon jeden kus? Takhle, že jo? No, protože by nebyl stvořen k obrazu Božímu. Takže člověk jako takový celek, jako Bůh celek je jeden a jsou, je to vnitřek tří sil, tak člověk z psychologického hlediska u mě, jako u nás poradně, se pojímá tak, že celý člověk je tedy, když vezmeme vztah, muž a žena a mezi nimi vzájemně jako láska, která je vede k vzájemnému sebe odevzdávání se. Muž, žena, láska, Otec, Syn, Duch Svatý. Teď to vypadá jako nějaká taková laciná teoriečka, ale ona má veliký význam právě v tom, o čem se budeme bavit, v té vztahovosti. Pán Bůh stvořil člověka jako muže a ženu. Mužský svět, tedy o kterém se máme i dneska bavit, mimo jiné důkladněji, nemůže existovat tedy bez toho ženského světa, protože by neměl význam, aby byl. Pro koho byste byl mužem? No. Takže to být mužem znamená jakoby mít smysl, pro koho být mužem, pro koho byste byla ženou? No to samozřejmě s tím, já nemám to žádný nové bych ho mít měl, jako katolický duchovní. Ale protože je to tak prostě, nemůžu si pomoct. Všechno jsem jich desítky a jsou to bylo hodnotní lidé, kteří mají svůj kvalitu. Tam se nejedná, že mám to, jestli koresponduje moje fyzická stránka, tím, jak to mám uvnitř, tam se jedná o potřebu kvality a vzájemné potřeby sebe odevzdávání se a od sebe vzájemní. Jo, rozumíte mi? Tam teďka nemusíme se tady zdržovat nějakým konkrétním, že moje pohlavní orgány by měly korespondovat s mojí myslí. A vaše pohlavní dary s vaší myslí. Jo? Když často doma manžel se říkám, hele, jako mám pocit, že to a to mám já, ne ty, drahá. Proto král je jeden a jsem já, mám je rád, můžeš to ze mě královat, jsem královna, ale tím je tě, holičko. Jo? A jo? Ale jak chceš, holomku, jo? Takže, to dělám jako stranu, takže měli nějakou poštutku. Takže, pro koho byste, nebo také pro koho byste vyrovnat s nebem, že jo? Pro svou ženu, protože jste to ženou pro svého muže. Tamhle věc nefunguje. Ale tam je to na nic nula. Vrtáme se k tomu, že když tohle nefunguje, tak je nabouraný, když nefunguje na to zájemná podpora, tak ty oba dva světy v pohlavnosti umírají. Často ke mně přijde u ženy, které si stěžují, že jejich muž není muž, že prostě je, že je to
třeba polovina studovaná prostě jakoby praktická bytost, která jako je spolehlivá, která prostě vydělá peníze, postará se o něho, že prostě nepřitahuje. Že prostě tam není to jejich zkušení, že tam prostě jako není. Že koukám o těch motorkách, že jsou to tohle, že jo. Tak prostě je, prostě řekl jsem toho, prostě to běží. No a nakonec se dostaneme k tomu, že tím jediným postojem ženským je to, že ona prostě mu nedovolí, aby tím mužem byl. A nebo ty záměrně, že není podstata ženská, našla takový muže, aby ji neodkryl. Ale se mu dostaneme za chvíli. Takže teď jsem před takovou malou zrovnou předvěd použitím Leontýho svaté trojice, že tady jaké probíhá v duši muže a v duši ženy jakési drama, které je na pozadí každodenních našich fungování, můžeme se ráno vzpomenete v postele a můžete si uvažit ten čaj nebo to kafe, v lepším případě na vidíte, který si dneska tam na pivo, jo, a už jak se potkává ten mamou, jak to je, jo, věříte se třeba, jo, tak jak jste se vzpůsobil, tak se tam jako nechal na tom další, že jo, a on vám řekne, no a to samozřejmě dělá, že jo, a řekne, no nevidělo, ale jako, že zase tam vám prostě, když se zvedl, tak to uvidí, že jo, a začíná ten první roční tady těch vnitřních sil. Takže předjímáme jakýsi talent vnitřních sil. A teďka používá, nevíte, já bych pomal používat, jakoby, knihu lupí zále, že vchávají pláží, tohle no. Takže dneska trochu popovídáme o tom, jak to v tom funguje. Takže každý já muže, každý já ženy obsahuje, řekněme zkráceně, čtyři takové základní prvky, čtyři základní prvky, to je model chování. To je model chování, který platí téměř na světě pro celou země kouli, bez ohledu, že jste křesťan, muslim, čtyři základní psychologické modely chování, čtyři základní síly, které se objevují ve všech, v každé muži na zemi a v každé ženě na zemi. Tyto archetypy, prosím vás, naši předkové mouze zasunuli do pohádek, takže od malinka jsme všichni těmi archetypy ceny. Když teď jsem se chvíli koukal na pohádku, kde princezna zachraňuje prince, a hned se to zakázal na to úplně. Milovník, válečník, loj. Král. Co to je král? Jak vypadá král? Teď se přednáší na tři strany. Co to je král? Rozhoduje. No rozhoduje je král. Moc. Král je rozhodnout. Moc. Co dá? Autorita. Teď všichni se ukázat na pohádku, všichni máte v hlavě povědomí o tom, co to je král. Jo, Marek, co to je král? No tak vládne prostě a je pohodla. Pohodla. Pak jo. Jeden tady pohodla. No, to je král, ale král, všichni chápete, co to je král. Takže když muž není král, tak asi všechny ty věci jako nemá život vnuka, že jo, je taková jako prostě nemá moc, nemá pravá to rozhodovat. Dál vám, když se řekne milovník, co se je milovník? To právě no, co to je za mužskou sílu milovník, duši? No, no, je to ten člověk, který je schopen vyjadřovat emoce, který je schopen být vřelej, i přesto, že zastává vysokou funkci, nebo že je to kandidát věd, nebo že to je já nevím, sám kdo, tak je to chlap, který dokáže být vřelý a dokáže být emoční a být otevřen vztah s tím, co chce, komukoliv na světě. To znamená, že má schopnost komunikovat o nejrůznějších emočních tématech,
od nejmenších dítěte až po starýka umírajícího na posteli, tak k němu najde emoční cestu. A hlavně dámy, to se tady znám, to je to, co vy potřebujete a to, co vás možná často nejvytáčí na mých partnerech a u mě v psychoterapeutické poradně to je skoro každý druhý den. Přijde 50 let a manžel takového 25 letého manžela a řekne, a miluješ mě? To říká, ne, asi, to bych ti nepostavil za já. A ona, tak to bych to neřekne. Říká, taky mi to. A jo, asi má to, to je to prostě jasný, ne? A když si neříkají, říkám, no, to je prostě jasný, ne? Říkám, no, to je prostě jasný, ne? Říkám, no, to je prostě jasný, ne? A když si spíš neříkáš to tím, ne? Víte to, tak já si teda vyhruju, no, to je. No, to teda vyhruju, že tak jste, to bych udělal, jo. Moment, to je začerovaný návrh, prostě, jo. A vy, jestli to, když ten chlapík má z nějakého důvodu v hlavě upotvenost, že prostě vyjadřat emoce, se nehodí k chlapovi, že to tam prostě není, že to k tomu nesedí, že to tam nemá být, jo. Ale ve skutečnosti opravdový chlap, opravdový muž, který je opravdu mužem, tak nemá vlastně důvod. Nemá důvod mít strach vyjadřovat zřelé emoce. Nemůže ho to ohrozit, naprosto nemůže, protože krále, který je opravdu král, nelze ponížit a to znamená, že může klidně vyjadřovat nejnižší emoce. Pánové, důležitý pro vás, vy to zjistíte na sobě tak, když vám volá vaše přítelkyně do pánu, to znamená, že zvládnu tu pána, možná to nikdy větší muž, a ona tak na druhé a vy řeknete, já tebe taky, jo? A ona, ale já jsem nezále, že ty mě taky, já mě miluješ. No já taky, no, a, ale jaký mi to? Mariáno, jedeči, dvuká, jak upadí, je to zmatek, to vyžaduje větší odvahu, často než vznikne už ani na to tam. To je pohádka. To je vyžaduje větší odvahu vnitřní, protože máme zvláštní pocit, pánové, že nám samotné jako ohrožují. Takže nejstrašidelnější jsou inženýři, moje mamka je technická inženýrka a tam se neodpovídá technické zprávě, nelze prožívat. Prostě jo. Lidé, co neodpovídá technické zprávě, nemůže být. To je nesmysl, co prožívá, když tam já to tam cítím. Už tak to já to nechci, ale dnes to nemůže být, protože slyší tomu pořád říká, že to nechci být, a já to cítím. No to bylo právě pro mě. Takže to je na to, že se fakt dokáže prostě vyjádřit neohrozního to. Baví mě to třeba, když budete sledovat ve vlastní lidi, všichni jste dnes nějaký takový pane vážný pán, často to bývá velmi vzdělaný pán, třeba má obrovský kravatu a jiné nějaké důležité jednání. A teďka prostě se tím mamit nějaký malý způsob. A to vidíte, že dělá pičku, že když nerozpozná svoje kroky, jo. A co tě k němu chodí a tahá o taková, že jo. Ale vidíte, jako je tam úplně fakt. Že jo, neví, jestli mají způsob, že od toho skoro se malé kroky, že prostě dotýká se majetá z mého. Prostě jo, a jo, takže chválí a ptáte, jo. A nebo budeme zlepit dělat na pičku. Vy máte tak krásný úkaz, dotáží na vás tomu tak, jo. A nebo udělat takovou zvláštní věc, když já to udělám u nejmůj, jo? Neví to s tím, neví, že jsi hodně. Jo, vidíte ty rozpaky, to je často věc, protože těch jako u chlapů, kolem těch 40 až 50, jo, ještě je prostě hodně na trhu. To jsou dědečkové, kteří mluví způsobem, že vyučují, jo? Že dědeček nepohladí, ale dědeček vyučí. Já ho domluvím tak, že mu zrovna věci, které bude potřebovat. Jo? Všichni s tím máte své zkušenosti, jo? A ten fotosmí, nefekty, že mě má zase zvedené, jo? Takže to je ten milový, rozumíte, že to je zvedečku. A my teda všichni dvojí, já ten mám, já svůj pomůžku se chtěl, které budu zkou. První pět minut, jako voják, bojovník. Co to je? Vreckový mužík. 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 Ale ten to je?
kamion neuzměl lovu a zlozačil ho na věci. Tenhle ten zoufal, můžete s ním,
odsouzen na 3 roky na těžké ublížení na zdraví. Jo? A samozřejmě závěrem bylo říct, že on měl jako slušný člověk reagovat. Uvolně kredit se svou ženou a svým pánem. Mluvit, to je mamu. Jo? A kde je archetyp bojovníka? Jo? Takže archetyp bojovníka spočívá v tom, že ty muž, pozor, kriminálu pozor řeví, že nezáleží na velikosti svalů, nezáleží na vysoké postavě, nezáleží na proporcích těla, záleží. Ale je to jenom začíná, který se dává, a byla to jako hrava, taková hra, trochu jako jednoho matematiku, ne? No a co jiný, aby se to trochu měl dělat? No, už to máme nevědět. Co, řekněte si, pane kolego, co, jako, jak by to mělo být? Jako, tak už jsem tam ptal. Já nechám, že vůbec vzat na jedné na pomoci a případně nějaké věci, ale tady tohle, co to jako rozhodlo, jako nepřipravám to adekvátně. To je to těch pohádka, a to čem jste pohádku z Hollywoodu, no a právě dělají to, že tak se na tím zamyslí. No, právě. To, co si budu vidět tady, ale jiným to strašnosti. Jo, ale jakoby, mám tím, že tady vás máte si to zní? No, to asi, jo. Ale to je to, že tam je to, že to je to, že protože okru za okru tím zrozumí, je to hodně správně. Ne, ne, to je právě, co jsem čekal, to by si nějaký člověk řekl, to je, tak jsem si právě, to vůbec není, pozor, to vůbec není o to. Já si myslím, že ještě jsem provodil všechny Římany v okne, mám pravdu. Ne, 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 to je jakoby našou úkolu, no, to co? No, tak já se ptám, když ten konec jako takový, tak nevypadá, jo, ale. A co třeba chce zamít, když jsi se kratil svýho pánku hodníky a vymášil ty maníky z toho trávu, že to už je možeš. Protože to já mluvím o hraní. Já nemluvím o tom, že byste se měli modlovat mláky zároveň, ale jsem asi ty bojovníka. Tady je proto, že každý má právo hájit určitý centrum hraní, který jsou si růzkou působností. A pokud mi někdo bere moji zkušenost, tak já ho můžu zastavit. Já jen neudělám takovou třídu. Když jsem dělal takovou třídu, tak si v podstatě a nadále to je frustrace a pákám další zlo. To jo, ale jako hájit důstojnost určitě, ale jako jak je toho chlapa, když ho načapal, to zmlátil, nebo jako tak jako vědom zmlátil, ale jako asi ne, jako tě vědomí, no, jako to přijde, aby se věděl, že ten někdo je stalo, nebo jo. Já bych se, jako vypadá, jako určitě v tomto světě to jako nevědomné, ale jako je tam afektovaně proto bych ho Ještě to? Ty dveře, které mám provodit, ty byly jeho? Jeho. Už se vyčil své vlastní dveře. No jasně. To je skandál. To je skandál. No, ale aby se tady to posadí. Já bych si tím úplně rozdíšat do toho diskuzi. Protože já si potřebuji pochyby a potřebuji si tomu nesouhlasu, že to se nejvíc jakoby naučíme, že jo? A tady tady se zavíte, kdyby se vám to tady jako, že pane, že prostě něco to nikdy nestane, jo? Kdybyste mohl tady jako, že vám to nikdy nebude stalo. Když si třeba tady čas těch věcí přemýšlet, jakou variantu volíte? No, jako načapat někoho s někým jiným, asi to nepovažuji za katastrofu. No, to je to samozřejmě. Cože? To je samozřejmě. Ne. Víš, to je člověčně. Ale to ne, já neříkám, že to asi jako asi přejít, jo, ale myslím si, že chci jít na další katastrofu. Měli řešit ty rázně a odhodlání. Ale jak se to pozná, který jo, který ne? Takže třeba je to mnou přijímat do rozhodnice. A rozlišovat, že? Bohužel nemůže ty studenty to rozhodit pomožit. Já bych použil, že si to skutečně mělo. Ale já učím, učím na tisí kolej. Vedeši oboje, ale to víte. A jde o to, že to je to, když já mám sobě archety bojovníka, tak mě stojí, teďka budu prostě, teďka budu být drgán, mě stojí je prostě všichni živu a mají mě stojí rádi. Proč všichni to přišli? Proč ty dělají to? Jo, cítíš vlastní sílu. Ale já ji vůbec nemusím vůbec použít, já nemusím ani jednou. A tak nemáte rozhodnout.
jo? Ale já tady to toho bylo výborně to stále už, jo? Jo, jako ty lidi, to vědětku, co mám dělat. Ale to možná není tak, že pokud má chlap v sobě a řekl si porovnitá, tak si ho nemusí vůbec popíšit. A tím samě se v jeho životě ani nestane. Protože prostě okolní svět narazí na tu energii vaší mužskou a jako vůbec není, jakoby, sorry, jo, dobrý, ale to nemá. Tak se s tím dá něco dělat. Já se ten bojo, a když je bojo říká, že já pak když ho nemám. A nevím, to mám chodit do čudra, nebo... Ne, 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 to vůbec není. O to jsem zase ví. I když bych nebo případ, to se tady pomenuji. A já si tady případ, že ho máte. Jako, když je to vás krát vyhod, když ho máte, a nebude tak hodně zakopat. Jo? Teď se všichni chápe, jako tady mám. Všichni ho tady mají a mají osobní toho chápa, pro hodně na chudění. A právě člověk občas musí ten bojovník, to je velký srdce, který se nebojí
nasadit tam sebe pro někoho jiného. To je, a zároveň to může být velice nenezajímavý člověk. Dokonce je zajímavá věta ze sociální psychologie, hodně zajímavá věta, je, že opravdovým spasitelem může být jen ten, kdo opravdu umí a nemá strach bojovat. Co to znamená? Protože on jediný může se dobrovolně rozhodnout, že bojovat nebude a že přijme tu roli toho poraženého, že všechno ostatní je pouze schovávačka na papíře. Nemá svou hodnost se postavit, tak se chvátku za 55 a vůbec tom videu přikrýt svou slabost. To dámy velmi brzo pochopili a velmi brzo zjistili. A takového chlapa prostě jako moc často nestojí. Jo? Ale prostě má samozřejmě o to, že opravdu nejde nám to, co být rváč, být nesadil, ale opravdu tu sílu a tu kontrolu, tu schopnost prostě potenciální a ty situace a nestíjet se zdání. Je to schopnost sebe rozhodnění. Takže ten Kristus, to asi je bojovníka, to válečníka, to je jedna země, když kázal na veřejnosti, když věděl, že ho potrazí. Když stál, když neodpovídal, jestli je to generál nebo není, ale když takový kříž tam se to nesl. Rozumíte mi? O co jde? V čem ta bojovnost je? Ten bojovník může být dokonce velmi pokojná síla, velice tichá síla. Ale nesmí to být znovu ze sto. Nesmí svůj slabost pomýšlit na slabost. To vlastně bychom jen všichni vnímat, jakoby rozdíl. Takže to je bojovník. No a pak tam máme Co to je? Bojovník se tady použije muž, který se nám se pojádný činnost, tak nedbá na překážky, nedbá na úskalí, ale prostě jde a překážky překonává, nezáleží na žádná zeď, žádný výško, žádná řeka, prostě se s tím jde. Jde, to tím nepadne, bojovník se tady říká. To mě je velmi ceněný archetyp mužen a pokud tento archetyp muži nemají, tak jsou dost často vyměňování po nějaké době, protože žena to čeká, že se bojovník jako provede, že žijeme tam třeba do golové. Tohle je tam prostě lovec třeba jako není nebo nechcelý. Lovec je archetyp, který je necíleností. Lovec je archetyp, který se nebojí úprav na cestě. To znamená, že když takovým úkolům, si pamatuju, jeden kluk chtěl být vojenským kaplanem, tak nám přišel a ptal se, co to mám dělat, co se tam musíš přestat při duchovní, co to mám dělat, já to se měl přihlásit na teologiku, na nějaký někoho teologický studium a minimalizace třeba v nějaký konce, já si to musím stíhat, že je to vidí. Teď to bylo všechno, za 3 roky, to všechno jakoby, už je vždy nějaká teologii, už je vždy nějakou všechny roční, to je úplně slovo, rozumíte tomu. To je typ, který ho prostě nenastavíte. Říkám, jak to je makárna, makárna, to jsou vlastně ten třetí oddíl, jako limity, kudu prostě říkalo, to ne, říkám, ale ani ne, tam prostě jako tam je drží, jo? Chápete, to je vole, prostě. To je vole. A už jsme ty nezdolný a pánové věku učitele, moc dobře vlastně poznáte, že ty se všechno vysírají většiný učitel. Protože toho prostě nezdolníte, nevidíme. Když spodnou, tak se vám prostě nepodvolí. No to je naručí. Říká, tak to je dělá, tak on pláká, tak on se někomu prostě hodnoví a on se prostě dá doma. Lovce, lovce to je prostě hodně silný archetyp, který nenávidí, a to zakonfektovaná většina mužů prostě lovce nemá rádi a vytýkají. A lovce to vydrží a musí to obětné. Prostě jo, a to je nic nedělá, to musí to jo, ale to je to improvizovat, Jaký je rozdíl mezi lovcem a bojovníkem? Lovec je pro nějakou ideu. Bojovník je sebe nasadí pro nějakou ideu. Mnoho archetypů
chválí filmu a příběhu, často ukazuje, že se z obce stane duchovník, který se uvěděl jako nějakou video. Že mluvil se uvěděl některý věc, ale je to příšem jiný. Bojovník nasadí sebe svůj život, které chvíli pro princeznu, pro nevinný, pro nějakou myšlenku. Lovec jde za cílem, který se získá. Buď to je přesně, kdo se to není. Každý z těch analytiků myslí, že král, kronní, válečný lovec má svůj provrácený pás. A může jít negativním směrem. V kriminále potkává spoustu vynikajících profesí. Ale čas a vynikajících profesí. To jsou ty podvodní. Potkává tam spoustu velkých obrovaných válečníků, a jsou to na kůle, jak jsme vám, jsou to na kůle, jsou ty bojovníky, které jsou už máme takový jako zla. Je tam spousta králů, ale jsou to prostě všechno muží králové, jsou to despoti, usurpátoři, likvidátoři. Jo, když je někdo osvícený monarch, když je monarch, tak jako když je někdo diktátor, nebo někdo řekl, král, a tak by byl paskavý král, dlouhý král, který máme v hlavě architekt paskavýho krále, a všichni jsou Karla Čtvrtýho, když to třeba bylo takový jasný, ale něco tak máme jako architekt uložený. Paskavý král je Kristus, že jo. Protože to byl takový král, že se neštítil první člouži. Rozumíme, ne? Ani člouži, to je zároveň krásná věc. A černosněžný král, despotický král, to je prostě diktátor, nebo někdo takovýhle slovo hladění, že mám to úplně způsobě, že každý těch architektů může být jako členy. No a teďka, jak to říká svýtí otec, čemu jí syn, abyste to tomu já jako začnu zrchlavit, protože je vždycky architekty. My jsou to fakt, že nevím, že jsem to hladit. To je dále, takže čtyři vždycky architekty jsou matka, princezna, kněžka, dáme to víc dnes dětka. Ale dětka bude dostat cestu. Dětka je, že by měla jiné doma. Jo? Aby tak řekl, jak to víc, jo? Ale mě to tu dětka líbí, protože to dostaví všechno na chvíle. Takže to nám předává to publiku a lidi mě nesou hodně na těch pohoršeno, což vždycky byli přemýšlení. Jo? A takže matka. Co to je matka? Všichni víme, co to je matka. Počátka, zvláště, když jsem tam kriminální znamená, tak se mi rozhodl strašný věc. Ani to nebudu říkat. Takže matka je pečovatelský, sebeobětavý, vydávající se. Matka je prostě má tvor, který nabídne své tělo novému životu. Což znamená to, že prostě nebylo obětavý, protože to možná za sebe. Takže matka je tvor obětavý, vnímavý, citlivý, matka je tvor, který prostě v pohádkách, třeba ty starý, že jo?
ty, takový ty buchty, ty taková ta, to jsou na zlato, jo? To je prostě nádhera, já si pamatuju třeba tu babičku nebo pěšku. To byly prostě, co říkáte? No, strašidelná věc. Jako, co já poslouchám, i co jsem ve svém vlastním životě zažil,
co se dělí, co nám překonali, tak není strašitelnější věci, než to, když jedna to má nemoc takhle, že prostě, a když je všechno hotovo, jsem takhle pak jako s tím nahleděla a týpek, jak se tam dělá, mělo, já jsem prostě dělá, že má na prostě tam jako v chodbě, takže, ta dětka, ta milenka, to je důležitý, to je ta, že žena přijímá svoji budovost, přijímá svoji živočišnost, protože je od Boha daná správná stěna, protože kdyby nebyla, tak není. A ve svým podstatě je to to, že si umí tuto budovost, tuto prostě živočišnost, jakoby investovat do svého stálého stavu a je tam permanentním kořením a je to to jediný skoro to jediný, co toho chlapa udrží doma, když si koukal a byl ohrožen dvěma procesama v jeho okolí, který momentálně ještě nejsou znalezí. Takže jsou matky, netáhají taky, prostě neberou na ruky a můžou být jenom krásný. Rozumíte to? Takže pokud ten chlap má doma mimo jiné ženu, která neštěstí, použít svoji vnitřnost na svoje jeho tělesno, já si říkám, mladá, když to někdy na svého chlapa vítá třeba doma hezka v chodbě, když jde z jíly, co to máš na svým ruce? Tak jo, no ale jako, mám už práci, s ním rozhodně nemá. Počkáme, co na těma jdu napáhnu, a pak nebere. Říkám, jo, a na to žije. Že si může o tom přemýšlet. Jo. Rozumíte tomu, že vždycky říká, to mi říká, jak si chápu. To je růza. Já úplně vidím, že to musíš mluvit. Říká, víme si, když jde, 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 a říká, já už jsem zkušel skvělat, ten dělat, říká, ne, jo, ne, jo, a říká, že jsem velká už jsem učit, jo, když to říká, že jsme hodně, já tam běhala, jo, a tak dělám, že spím, že jo, a ona říká, že se sebou nic není, jo, a říká, já tady, když se tam žbůlám, to je poslední pravdě, žbůlám pod personu díku, já už jí provozně, ona mi řekne, že jí s tebou nejvím, já ji čtyřikrát se pozdravuju, a ona přijde v oku 11. Prostě, jsi šílený košil, tak já umístí, že je něco tam hlad, jako jo. Ještě se s mým stranu a chodit, jo, a že to je pohodlý, tak nefáčí to. Jo, a já se to samozřejmě špatný, který to mají vzpomínat, ale se máš to tý milé, je nám o to, že ta žena by mě se neměla studiat svůj, jakoby, na svůj, protože životní život, a dá mi ty projekty. Proč se stěží? Proč se to ženy stydí? Proč? Já už jsem to mnohokrát slyšel, co jste vy. Proč se to třeba to na tu lepší učiští, že to v sobě mají? Proč to nemusí ven? To společnost mají mimo úplně pozitivně. No a já si to vlastně, co jste říkali, to je to za mužství. Mě se na tom je, ale ještě jinak. Já jsem jenom slyšel, že všechna náboženství potlačují ženy. Není to vyrůstaly právě nějaký dlouhletý kulturního tlaku na to, že ženství je takový méně silný, jak to je jako veřejný. To stát velikosti ženy. No, já jsem viděl stát velikosti ženy. A že přiznat to, že prostě jako je to pazet. Jo, a ono to není, že tak, jak ty stát velikosti ženy je vlastní. Satana Mariana, prostě, jo. Ty muslimové, ty mamšky poslouchají, prostě doma je poslouchají, na veřejnosti je jako jahody a doma je poslouchají. Já mám pocit, sám mám pocit, i jako muž musím říct, že bylo v době, kdy jsem se tý ženy bál, že má vlastně ženy ta větší moc, protože ona je bránou života. To je vlastně neuchopitelné. Jo? To je něco, co prostě není mimo naše chávání. Takže jsme pochopili, že to jde se může ještě větší silou, takže se to jako uzrukuje. No a to je jasný, ale k tomu musí být emoce na ty ženy, aby nám to je vysvětlo, to proč vlastně je to uzrukovaný. Tak když jsem to když to zkrátku za těch 15 let těch psychoterapie to dělá, tak myslím to, že když budu živelná a budu se milovat vášnivě, kdekoliv se svým partnerem, budu mít strach, že jsem opravdu jako děvka prodejná a když jsem hodná to vážně, když mu budu zahýbat, tak o toho uteču. Co říkáte? Nepadlo. Ne, když mají tak toho, že budu vnímat jako děvky. Jako děvky, to bych matím třeba smyslu. Takže to je jako škrtí, že jo? No, jenomže pak se stane, že nějaká fakt jako děvka. Takže jsem tam vědomil, že pak ty děvky vám děvky. No, no jasně. No, to je... to je jo? Protože, jako, ano, je to krásný, protože jsme takovou tu stabilní, to se jako potiše, potichu a něžně a prostitěně a lásky pro ně jako by miluje. Jako, protože to je bezpečná, tam může to teče, ale to moc nebaví, to je bezpečná. A to je hluboce podvědomý mechanismus, to nevyží na vědomí.
On se třeba v průběhu toho vztahu spolupřítelkyní rozčiluje, že je nevážná. On třeba, ono mu to na ní i vadí, a ona vážná je, jo. Ale vezme si ji, protože je bezpečná. Protože kdyby byla jakoby živelná, tak je ohrožující, hele, ty jo, to je nebezpečné. Jo, tohle se někdy bojíme, to, z toho máme velký strach, jo. Proto si bereme hodný nepřístupný holky a zahýbáme tím dračatem, prostě, který jsou prožitné použitelné. Ale ono to je ještě jinak. No, totiž to, my spadu šlo jenom měli zahýbat tady jednou. No, to je tak, už to poslouchám, že Pepa odchází ze svého domu za Karolkou a odkazení odchází Vláďa za mojí Maruš. Prostě, moje Maruš je doma odmutá, ale s Karolem to je prostě boží. Rozumíte? To tak člověk poslouchá jako ve srdci. Poslouchám to, že jo? Každý den to poslouchám. A proč to tak je? Proč je to tak? Protože ona u toho milence nemá pocit, že by přišla do živitele, tak tam se dobře je úplně pravdivá. Takže systém psychoterapie v oblasti té dětí je, nebojte se dámy svoji živočišnost, svoji chudovost, svoji sexualitu, naplno otevřít doma, že tím byste jenom získat. Protože hlavně, když to zažije doma, tak vám první mínim mnohem menší tendenci utíkat někam jinam. Často to je tak, že oni potěžení sobě mají, ale prostě to doma při manžele neprojeví. Jo, hluboce jako kulturní, hluboce prostě socializační krizi. A teďka, jo, a teďka podstatná věc. Ten ty dva světy spolu jak souvisí, souvisí spolu. A když teda, tak si si, když mě myslí, jak si, a každý z vás má svůj já. A každý z vás má jaký aspekty dominantní. Protože si rozvěděli, že to bylo kulturní, otačníka, odělička, a nebo i toho, kdo vás pomohl. A nějaký aspekty máte kulturní. Protože je to ve vašem životě označen výchovou ideologií vašeho dětí za nežádoucí, za diskové, strajné, nefungující. A svýho soka, to je nebezpečí ve vztahu. Hledejte v místě svého nebezpečí. Studenti psychologie mi říkali, když se tam to nám učili, to se nemusel pokázat jako duchovní, samozřejmě, že říkali, no to má dobrá práce, o těch když se tak doma doučí, jo. A já pak poslouchám, vidím tu smutnou otečku, tam se pěří, že to fakt taková slušná, jako smutná otečka, začne vyprávě. Vymenává to si, ale mám přítel, mám přítel. No tak vycházíme se, co je ta kapíka? Vyprávěla, vyprávěla. A ještě jednou myslím, že jste to ten dobrý člověk, já bych se zastával, jo. Já bych byl pro něj, co si říká. No a chtěl, jaký já bych má, a pak zahraju to, který je nejlepší, začíná fakt, jak jsem zejdu, až se zvládnu dočasně, mám šanci. To je úplně jenom nejde. Jo, že je to takový vzřekný, že takový většina zrostných trojuhelníků, který jsme kdy měli, psychoterapii byla založena na tom, že tam byl problém s archetypama, který chybějí, když se člověk má rozvinout. Rozumíte tomu, že teda, takže fakt třeba paradox je určitě slušného filatelistu, prostě, nebo prostě knihovníka nějakého, prostě, který se tím zabývá, že určitě ho prostě chce být. Protože ta žena mu zahýbá mu to práce. Ona ho nepopustí, protože jí víte, ona nechce ho opustit, ona je doufalá, že ho to práce vyhá, ona jí to neví proč. A říká, no protože byste se dělali, když budete doma ty skvěty, ale jako by prostě rozkoupili, takže tady všichni to není dělá. No tak pak, když tím, no, to je svůj pokérovaný, že tam si, hle, tam, prostě, jo. Já bych ho nechtěl ani vědět do doma, prostě, ale to si nemůže, jo, a nemůže si pomoct, prostě, jo. A se tam se nám paní Otrka takový vážný, že jo. A nechce se svýho Otrka řekl pizdát, prostě, a tam bude ráda, ale neví proč, prostě, jo. Takže pak určitě toho Otrka se vás, že jo, který, a ono nemusí nikdy, já se nebo to ještě začne vyznačit, ale vám těchá si bojo, prostě, jo. A pak máte hrozně slušnou rodinu, maminku, která se vydává o svoje věci, děti, době se musí té čerpat, že oni skvělí v pohodě, chytří, matka to je, děti z těžku se mi trošku má, prostě, ta prezidenta mi tam jako byla, ale jako krásná, mladá, vytává žena, která prostě frustruje svýho muže tím, že mu odpírá vede k tomu, že to říká, že jim ukazuje peníze, ale je to nějakou, nějakou kůzka, je její třetí týpinu, která by měla v životě, jak ona říká, jo, že nemá děti, jo, to se jí to se jí to tak jako samoloží v autě, když není unavená, prostě, jo, když nemá žádný děti.
Jo, není jedna o to, že prostě vyučíte, jako samozřejmě jí to, a jako zase nebudete. A povídáte si o tom, proč je tu oblasti třeba jako zaseknutá, zadržená. Jo? Nebo když tam vlastně může být upřijovit jako slabší, že ne každý musí být prostě znát na tohle prostě divoká milenka nebo divoký milenec. Ale každý z vás má v sobě jakou stisku, kterou může aspoň trochu zapálit a změnit. A to je největší problém. Že to, že ty archetypy nemáme, to je jedna věc, to je jasný. Každý z nás nějaký nemá, každý z nás nějaký má. Ale největší problém je, že se o tom vůbec lidi jako nebaví. Já to lidi vedu k tomu, hele, tak se píte, hele, pan, já vím, že třeba nejsem žádný, já to prostě vím, já to nechci. Hele, jako já jsem to musí pracovat, já vím, že nikdy trápí. Prosím tě, vydržme se mnou s tím nevyrobníkem, víš, jaký jsem. Nebo ona řekne, často jsem přišel do stavu, kdyby ona mě to nenechala, to se stavu. Kdyby ona řekne, já mě říct trápí. Já vím, že si to se mnou se může, že jsi frustrovaný. Tak jsem taky říkal, já bych pro ní vydržel, prostě trpět a jako trpět. Co to znamená? Největší problém je opuštění. Když to mám ty absenty toho druhého, co mi nedává, mě ten druhý nechá opuštění. To znamená, že mě to nevaluje, že je mu jedno, že mě ještě otrápí. Je mě jedno, že otrápí. To je to, co tady rozvíjí. Nerozvíjí se tady ani tak, to, že ty aktivity nejsou, ale to, že toho druhého necháme tom, samotného toho, čeho máte uspokojení, že to s tím to nedá najednou. Takže mnohdy je vlastně možně třeba se vylečit tím, že tam, jak bych to řekl, ten dotyčný křík náhá, ale tohle mi chybí, Maruš, když to se nás to udrží. Nebo je to zářit, to pokud mi to. Rozumíte to, proč to je jedná? Ne každému budou náhodou hromadá testosteronu a jiný, aby bylo prostě jako rváče, nebo aby bylo prostě vělené. Tak ale to má jiný kolegy. A když to s tou partnerkou komunikuje, tak každý z nás musí mít nějaký obchod, kdy toho druhého týká, který přijímá, lepší přijímá. A zvláštní je, že všichni přijímá všichni, že najednou se cítí to, co se zdálo, že zdálo, že nemůže nikdy být, že to sobě nemá. To je zvláštní. Chlap, který je přijat v tom, že ten druhý je rváč a boxer, najednou vyhraje, co se mi stalo. Vyhraje pěstní souboj, zrkal na štíkách tam lidí. Po funkční pozice. Jo? Zvláštní. Vy jste viděli, že rozláze nejako rozkomplete. Jo? Takže nejedná se ani tak na naše chyby, jako schopnosti chyby komunikovat. A tak jak to souvisí s těma rodičema, to jsem řekl, že to jsou samozřejmě modely chování. Modely chování, který je člověk od malinka v rámci socializace za očišťování vlastního biologického jakoby, materiálovství podstaty do sebe saje a jako otiskává. Znáš, že do 30 let znáš kamery osobnosti, co se do 3 let nebo do 6 let nepodaří v těch emočních oblastí, tak se to pak těžko dohádí nebo nebo to nejde dohodná. A já doma jako malý synek, nebo jako malá ženka, zkouším a vidím, nebo nevím, vidím, jak se chová otec k matce, jak se chová otec při konfliktu, při parkování, jak se otec chová k sousedovi, jak se otec chová k mužům, jak se otec chová k úplně. To všechno se mě utiskává a dává mi do hlavy a do důvodu, do duše vzorec, co to je muž. To samý chlapec vidí na tom matka, jak se chová, jak se matka chová, ke komukoliv k jiným ženám a otiskává se hlavně, že to je žena. To jsou všechno vzorce, které my máme a neseme si duši pak podobu, hele, žena, hele, muž. Od otce syn dostává do vazby nějakou výbavu všechny archetypů v podobě má. A matka, je to hodně mocná osoba, pozor, matka, matka má možnost si archetypů to potvrdit a nebo je to rád. To znamená, má jednu věc, co jste doma, mesinátor, roční, nebo je to 10 letej, ten mu bylo kolik 3 roky, tak běhal doma vařečkou a úplně rozsypal ty kumaky. A říkal mi, že maminku mu zachránil od draka, strašně hledoval tím draka. A maminka mu říct, no teda vaku, nebej tebe, tak se nedožiju do tatínku a příchodu. A víš, otočí to chodí pozdě domů, tak nebej tebe, tak mi ten drak dál na to žel. Víš, že tě mám. Jo? A on řekl, to mi na to dá. Jo, to se bude jít. Ne, jak jako jde, že jo?
ty pedagogy pod rukama tak tlačí. A vidíte, jak je prostředí, jo, a kouká na to pohádku uznáčí, tak prostě říká rychle, jak to tak prostě, jo. Tak někdo vám vytačí, ten náš dojel do tedy. A nebo může být úplně a říct, no jo, no, no, chlapi od malinka, všechno rozmátí, rozteká, ty moje, jako, oni ještě to dělá. Kupovou věci, kupovou věci, kupovou máme, a ta to dala, nepřežije prostě, chápá, jak to je, ty mu zničí, ničí. V podstatě rozhodná počítat, že na to ještě jenom zjebe, prostě. A jak to dopadne? Tak jednak to je mámu, kdybyste těch kravy začít učit se věci do pevě. Nebo kdyby se tam kuchyni. Rozumíte, co proč to je? Neužijte si tohle, neužijte mu tu stránky, si mu zašlápnout. Samý, když se vlastně je malý kluk, samý se tam můžu kratit, tak ještě nejdu, možná nějaký prostě nějaký také nějaký, jo. Tak to dokážu. Zasekne to dělá. Zasekne to schovat vyjádně. Nebo jako vyjádně se, že jsem třeba stejská a táta mu řekne, co řekneš, tam by nebo jim to všechno překoná. Jo? To přece neznamená, že se bojovníkovi a válečníkovi nemůže stejskat. Vikingové skvěle zimou je, nemají těž pláčeš, ale hlavně prosím, že u toho nepouštějí mít ruky. Jo. Nebo se tím mít ruky. Nemají že nejdeš, ale hlavně prosím, že nepouštějí mít ruky. Co to je? To je, to můžeš jít v hodně, ale tu tam vystát máš a dělej, co dělat máš. Jo? Takže ty archetypy, matka, otec předává se na archetypy toho králeníka a válečníka a matka je to potvrdí, a nebo je zašlát, nebo je nějakou způsobí. Na ženě matka předává všechny ty dceři, dcerka koukává na to matky, jak to funguje, a otec to buď potvrdí, a nebo to zašlát. Tady je tady ty zapříčí činy. Většina klientek, bludniček a tak dál, a nebo adoratiček, mají právě potíž vzpětný ten pomozorci. Je prostě jsou nepotvrzený nějaký ženský vzor, tohle přijde jako prezidenta, je dvoje neteř, přiběhne, vždycky bíl jsem tenhle princezna, takže když můžu být nejkrátnější princezna, tyho já prostě, hele, hoka, já který je tu ženatý, já bych si počkal, prostě, jo. Odhle se dá, já pálkuji, a ty já, jo, to mi někdo dělá. Ale jak tam jde o to, že ta hočička přijde a řekne, Milo, koupíš mi to chvíli dělíte, a říkám, to by je hodný obrácha, že já tě nenapadne, já to bych ještě opomínu. Jseš můj nejoblíbenější strýda. Jo? Že všichni si oči na to, že jo, každá holka je dáno vědomí, že už ve třech letech umí všechny kokeřejní a ty prietovní způsoby, jak to přijde své. A ten otec to překrom po kroku zničí. Klasika, přijde holka naličená, to je 11 let, 12 let, a chtěla bych mě pochválil, a on řekne, že jsi zmalová, ale to jako děvka. A když se zpátky musíte dělat, tak to lidi nemůže. Co se stane? No ale to se s ním všichni, co se ještě prožije. To jsi tady bude začít rád na výpravu? Ne, to je pohledem, ano, tohoto věcu užívat, pohledem užívat, ale to je pohledem užívat. Ale ono prostě, když se stane hrozně záchod dělat tím vše. Na sebe vědomí. A pak opravdu, jako, hej, to točno, znamená, že jste ta. Se neslyší od kouka. No to právě je jen, to co se nepostane, tak já vás to mám. Co? Co to pořádě? To je jedna minuta. Já, ty si je. Já, to je ta. Já to mám nevědět. Takže jo. To jsou povědět, jo. No, na to jméno nás to funguje.
vůbec neprožívají ten překrovní přesťan, ten překrovní přesťan. To je vnímání rodičů, kteří říkají, nesmíš ty mluvit, to jsou ten tolik nejlepší. A nemůžeš to dopočet, říkat, nechci být pokorný, jo, a vlastně to překrovní. To je to je, to je překrovní, to je překrovní přesťan, to je překrovní přesťan, to je morálka. Vlastně, jakoby, já způsobem pokora, toho pokora trošku mám pocit, že mám hodně významu. Protože pokora to vůči něčemu, ale to nemusí být pochybování, pochybnost. Sebedevalovat. Nebo sebedevalovat. Pokora ano, učit, učit nějaký velký věc, je to pořadatelé poznání, poznání, ale prostě kurňa, musím si věřit, ať vypadám, musím být krásný vnitřní a budu krásný na vene. Ne, ale to máte na pravdu. Jako, ta pokora určitě nesouvisí se sebedevalvací. Myslím, že když řeknu, že jsem bystrej, hezkej a rychlej, někdo řekne o sobě, no tak prostě tak je a nikdo to dorazí. Naopak, když vám dal pět dobrých hlasů, tě přijde do hromady, tak dám 100% na výšu. Ta třetá, jsem empatická, prostě jsem důsledná, jsem pečlivá, jsem obětavá, jo, a jsem pokorná. Že mi nevydám škrtnout, to je to, co jsem chtěl, abyste byli. A teď nám napište, jak to je opravdu. Tak jsem pak říkal, že jsem pachná, jo? Pachná, jo? A jo, a prostě píšu tam všechny ty takový ty vlastnosti, který nás zašapou, že ta kravotváří, že žádný jsem nerozumí nebe, jo? Učitelé ve škole, často jsou všichni toho, co nezumíte, že to zajímají o zkupníte, že jo? A co jsem dal ve škole, jedničku se nemá svou nátorku češtiny. Co se dá se češtině, myslím, že jednička se vám neplatí. To se není, samozřejmě. Ale právě chci, že to tak za sebe nevávnáte. Já si myslím, že Kristus vůbec určitě nechce, že to má to přesně pro sebe, takže se sedí prostě 5 nebo 20 nebo upavitý, které mají někdy, prostě naprosto jednoduše. Dlouhá stupeň, kde je lička, kde to je hlegatolička. Prostě, no. Strašidelná reklama na Ježíši Krista. Jo? To prostě, kdejaká prostě značka na automobilový servis, na si umí vybrat. Prostě, jo? Takže ta strašidelná reklamní kampaně to nejvíc lepší, musíme si to říct. Že? Jo? Takže takový to křesťanství, si myslím, je to hrozně jako budějící a právě sebe nebo hrozný a opět na to zpětování svědomí. Já když mám tu službu slova, tam jsou tři různé varianty toho slovu zajímavosti. Já o tom nenávím duše, to vyznávám všemu obřímu Bohu, dívám, protože často řeším myšlení, slovy, slovy, a nekonám, a to má hlavina, má hlavina, a proto prosím. Jo, jo, to je prostě sedemerský pán. Jo, a tady ta další dáme, když až uzdravovat hřišníky, pane, zbrojí se nad námi, jo, ta třetí varianta toho budu řekl, že je něče vím, že se pokorně skloní před tím, že je dokonalé, že vím, že můžu se zlepšovat a že je tady síla, která mě může naplnit tím, aby byl jako abych rozkal. To je, ale ta takový velkou všechno, který přesně nás opravdu první kostory, protože to se nemá lidma, nikomu tam nechodit. Jak to vzniklo, že já osobně vnímám křesťanství jako smutné? Možná to moje vlastní chyba nějaká. Ale když si vezmu prostě nějaký ze středověk, jak je nám prezentován, že to bylo velmi smutné období, to už taky není pravda. A do teďka mi prostě přijde, že křesťanství, ale pravděpodobně ne, jenom ono, je jako by nějaká strašně vážná až téměř chmurná věc. Ale to snad pro Boha Krista Pána, když se mluvá za rohání, tak nebylo míněno. A tak on když se spadne brzec, tak je to něco rohání, jo? Ale no, protože, ale já tomu sám nerozumím, já jsem na to sám stát, je to celo, ale zajímavý náš profesor na teologii nám říkal, že každý vnímá Boha tak, jaký ho má, že to je zvláštně archetypální propojení. Že moje podoba Boha je taková, jakou mám podoba Otce. Já si myslím, že to, že se jakoby, to, ta křesťanská morálka říct mě, kdo jako chtěla, taky bych to řekl, abych to odpověděl jako rozumět. To, proč Kristus tenkrát přišel, co učítal Židům,
že jako když je neděli v sobotu se nepracuje, tak když vám tam přijde do jámy, tak jenom když měla pracovat na nějaké snípno, je normální, prostě je to vám přijde dobrý, tak to samý, k čemu tenkrát jako to vásal, to už je dneska zase taky normální. Prostě, no. No a tak nový farizecí novým způsobem, a to vede k tomu, že jde hrozně hlavně, aby to děvče s tím klukem nestalo. To je alfa omega. Je už úplně jedno, jestli si ta holka kvůli tomu všemu zoufalému prostě konceptu prostě sebe poškodí, že se řeže do rukou, že se řeže do pohonných orgánů, my pak přivedou. Jo? To je prostě strach. Já myslím, že lidi se hrozně bojí pekla, že se strašilo tím peklem, než že se mluvilo o Kristově lásce a milosrdenství. Je to já nevím, tady je věc, ale mám pocit, že by se mělo být mluvit o lásce, o absolutním přijetí Krista, než o strašení peklem. Ono totiž, když se má povádat na Lunda, v tom 19. 17. století, tak je to není. To je to hlavka, která a já nevím, že to stejně. To jo, ty nikdy nepřipouštějí, co si to života, že je radostná. Ty zjednoduše života tři úkony, tak jsem vlastně smutný, ale to se mi... Co? Symbolem něčeho, co já hledám, zahledám vlastně pozitivní dobrou zprávou. No to je evangelium, jo. Proto já jsem se snažil dneska v kostele říkat něco o pozitivních věcech, které mě radostí, jako další reklama. No to možná už uvědí s tím, jak mě kostel vypadá, že jo. Společnou to třeba s malým místností, nějakým okrasům tam na to, že... Tak to takový jedno, když nejmanou, ale to zrovna to malý tě radšeká. Víte, to tohle je Ježíško, tohle je mojí Ježíško pozorní, jo, ale samozřejmě přijal každého ještě předtím, než byl povolán k životu. A je-li Bůh vševědomý, proč by vás povolával k životu, kdyby věděl, že skončíte v pekle? Rozumíte tomu? Tak zajímavé, jeden z učitelů, křesťanských mých učitelů, nám říkal, helejte, peklo je možnost, aby vaše láska, vaše možnost, a pak se musíte hodně moc snažit, aby se něco skončili. Protože to je možnost pro to, aby ta láska z Bohu měli nějaká. Byla opravdová, že kdybyste neměli možnost si zvolit jako Boha ne, tak pak jste louky a nemáte žádnost, prostě jste, nejste prostě rovnotrávné lidosti, nejste rovnotrávné lidosti. A vedu vám myšlenka, že když jste rovnotrávné lidosti vstali, tak je možný pro to, abyste se řekl svojí partnerce, že mě budeš dělat, že mě musíš dělat. Ano. Takže jedině, v té podstatě žena, naše ženy a naše rodina můžou vás vidět, když mají možnost od nás přijít. Takže teď pak máme lásku opravdu. A dneska pekla, a to není moje myšlenka, my se hrozně chtěli lásku. Je to, že my tady tu možnost máme, že to je druhá, jenom proto, aby prostě z nás pán udělal v úvozovkách, jakoby partnery v lásce rovnocenné. Protože co by to bylo za lásku k Bohu, kdybychom neměli jinou možnost? Co by to bylo za šikáno? Jenomže bohužel, vzhledem k tomu, že asi mnoho z těch lidí startovů kdysi dávno mělo hodně politické zatímky, tak jejich podoba Boha je taková, že strašně pekle. Že si nevezmou tu radost tou část toho náboženství, vezmou si záměrně tu temnou, protože jako, když se snaží o nich lidí oslovat také záměrně než vám. Já jsem zjistil třeba na univerzitě, že jsem úplně záměrně, jak jsem zravěstí nám své kolegy, a ono to funguje, ne na kolegy, ale že jsem, nebudu vás žádný případně kontrolovat, nebudu si dělat žádný otázku, že jsem administrativní, když ho ztratil bych to, a nebudu vás zkoušet, nemám to čas ani nárad,
chodí to tohle. A oni tam chodí. Oni tam chodí a oni to baví. Proč tam chodí? Protože to chodí ten důvě. Proč je to baví? Protože nemají strach z toho, že to je. Oni se toho nenaučí tolik. Strach je jako zábrana motivace? Strach je zábrana motivace. Jo, a ona je i motivace, že on se ze strachu naučí jít na tu zkoušku a pak to pustí zvají, že to dělá jenom proto, aby to bylo. Jo. Ale pokud on se straší zkouškou, tak on se naučí jít, ale trvale. A možná mě, možná mě, zůstane trošička zájem. Že bude jít někdy sám. Jo. To je možná na vysoké škole, to není možný nezávat, takže jo, na to na střední škole, ale to je většině mě. Ale taky by to šlo. Takže když jsem odpadl, já jsem to vlastně zapadl, že jsem to zkusil, to je ten model. Dobrou pětlet už neskouším a nedělám ty docházku, oni tam chodí a na dědy máme takový jako pět posledný zkrajný zkusil posledních minut a řeknu, co bych vzal video, když já jsem bude vzal z toho zkusilu, kde jsou jedničky, dvojky a trojky, tak co? A říkám, no, já nevím, já bych vzal se bojil, ale neubíraj si, já bych si jedničku, ne, ne, ne. A oni se sami dají, pak si dovolte, že já chci jedničku. Taky dostanu. To říkáte? To ale neříkáte. Když se to pak naučí všichni, že chci jedničku, že vědí, že to dá, tak tak nebude. No pozor, ale to se tím i naučí. Tak učí si tím pije, že je možný si o to, já to mám dostanu. Psychologie zaměstnanecký je, že je super zeptat se zaměstnanců po týdnu příběžní pohledu na jeho lidi mají tendenci si často hodnout zkůře, než pokud je to přesně tak. A já jsem chodil na spoveď kupci Bernadovi, tomu už je jakoby pánu, a on mi říkal, no tak mi řekni, co mi něco hezkýho. Má to a nezajímají se ty tračky, řekni mi něco hezkýho. Prostě, jo? A pak je si pojďte, a pak říká, a mimo, že si musím buknout. To bylo fakt průběžné, že bylo hodně takový nejstarší. Jde o těch vypadá, ale to je takový nejstarší. Já šestá vrátka ve té věku, to je úplně normální, když ho pokračuji. Jo, a to je spíš. Ale to... To říkáš, kůj. To je hodně hezký, jo. Jo, to je hezký. Hezký víc, jo. Takže těm archetypům, důležitá věc, máme-li, když se nás přináší, tam měla být o tom, že obsedující otec, chybující syn, tak to souvisí s tím, že to v podstatě do nás otec, pokud ten otec byl má nezmanka, musel být obsedující dcera, chybící otec, absentující otec, chybující děti, absentující matka, chybující děti, chybující děti. To je čtyři taková skutečnost. A ty archetypy, pokud tam otec nese archetypy, a jsou zlé, nejsou přetočený obráceně, jako negativně, tak ten syn má z čeho vybírat. A pokud když potká nějakou příšku záležitou v životě, tak ví, jak se tomu prostě ví, jak vedá. Má to pak už výběr. My se točí nemá, když je můžeme kriminálu, tak říkáme, že nedáme takovou psychoterapeutickou strategii, kterou jsme dělali ty manické odpovědnosti, tak se tam, co ti dala táta, bylo to, co ti dala máma, a co si se dali my, na kresky nám. A můj jsem na kresky a mě řekl, včera jsem za strach, a dneska jsem tady tak strašně, že vidím, že jako by jste nějak jako třeba propůjčil, oni mají to vlastně propůjčit, že by měl. Takže ta potenciální archetypu spočívá v tom, že nedá takto kriminálně vychovávat, ale na to na prostě sen. Já si tím dceru, že si tím dám kafe, já si budu si dám tvojí odporně hustný cigáro, dám svůj tinkový tabák, jsme spolu, žijeme spolu, tam musím nějak mít, já jsem ten, kdo tam má, do toho pekla dnes, do toho světa, jako Kristus, že je to nám, my ho musíme jít dát. A já jsem tam ten, kdo má rovněž archetypy, kdo má rovněž chybící. A je na něm, jestli je pomůže, nebo ne, ale má jeho dušku, na kresku. Takže co matka přinese za archetypy domů, co potom dcera bude mít, nebo nebude mít, můžeš se naučit někde jinde, to otec potvrdí, tak to dcera bude mít strach, nebo nebude mít strach to užívat, to matka potvrdí, to otec, to syna bude mít odvahu to užívat, nebude mít odvahu to užívat. Myslíte si, že by to podařilo, ale tady nějak přidat nějakým způsobem? Že
že to bylo zrozumitelné a že to bylo o tom, o čem to mělo být. Určitě. Jo? Jo, určitě jo. Samozřejmě. Není to, neříkáte jenom o tom, že to bylo zvuk? Vždycky tam to nebudu. Takže máte tu nějaký otázku, máte tu nějakou otázku, které jsou nějakou zároveň nějakou. No, jak to třeba může, že ty rodiče mají děti a přesto ty synové nebo ty dcery jsou každá úplně třeba jiná a musí dokázat nějaký interakci s tím druhým. No jasně, to jsem nejhle samotná věc, že výsledná takový podoba člověka je vzájemná součinnost genetiku, s fenotypem, aby se ty dneska nebudete, to je, že každý z nás se rozdíme na svět jinou desetkový pavouký můžeme mít. To znamená, jak konstitucí, tak naše nervová soustava, naše biochemická soustava v mozku je nastavena na určitý modus. A v tom je obsaženo i větší či menší citlivost. A s tím souvisí větší či menší zranitelnost vulnerabilnost. A to, co je toho nechá uvěhlaní a přijde mu, že to je ve svém pohodě, to druhýho zraňuje. A pak je problém, když je rodina, kde jsou čtyři lidi nějak takový podobně a pak je jeden zranitelnější, tak ta rodina je od něm semknutá, co si vymýšlí, že všichni se tam mají dobře, že nikomu si lidé a všechno srdí, ale on to by mě opravdu srdí. To jsou ty fakt černé prostě lidi, kteří na tady ty bolesti nemyslí si řeknu, nesmrnou, že jsou psychopatě, a mají potíže s alkoholem, mají potíže s drogama, protože potřebují nějak začít svojí bolest. Takže tady ta výchova je často stejná a na někoho prostě jiný, no jo, to tady to dopadá hodně. A když se pak začíná normálně to spirála, že když je někdo citlivější nějaké rodině a jako prožívá to hůř tím výchovou než ty ostatní, tak automaticky rodič vidí psychodynamický vzorce a to už je pozornosti a je na něj jiný tlak. A vlastně to jako rozlíší ten pavý vás, který pak se takže v té rodině je, když ten rodičů máš ty není jiný, někdo se tím ty vidíš. Jako by on by zasloužil to zachovávání jiný. A hlavně už se rozjeli válcovací mechanismus, který ty kriminální kradila. Já se nemám to vědět. To je to vědět. Takže když těch rodinách může někdo, kdo prostě má nějaký potíže s alkoholem, tak má zkušená rodina, tak je výkonná, nebo to rodina na to, co pije, ale je možná problém, já si myslím, že tady na to téma jenom narazil, že v křesťanských rodinách, aspoň v naší době, která funguje, myslím, že hodně, co se ptá, to funguje, je psychologový stav, obrovský stav, prostě, no, kněz je všechno společný, prošetrná čím prostě, který je. A já jsem teda vyhledal psychologa, že je to zajímalo, a musím jako velice to pochvaluju, protože tam člověk spoustu věcí rozkryje v minulosti a ukáže se třeba potom pracovat. Když to člověk prostě přijde, tak ten už nepracuje. Nikam nemůže ale to se dá všechny vedle nějakých ideálů, nějaké ideologie, to znamená, jakoby mám nějaké utrpení, nějakou frustraci, tak mi se to asi vyšel s psychologovi pořešit. Já se bojím, že to je satanáš, který mě řekne, jako nevaž se to pražte, a ty všechny, tak si pokecám do hlavy, že vezmu ten tvůj kříž a připojím ho k tomu utrpení a ponesu to dál. Jo. Přitom to je super to, že já nejdu ve svých hřinách a prostě rozvíjím hřin, ty nejsou moje, já jsem frustrovaný, a nežiju sám sebe, což pán Bůh taky asi by pán. Takže já nechci prezentifikovat, ale to asi si myslím, není úplně to pravý úřeslo, že když už je to všichni nemá. A opět tam si to musím spadný, že to je jakoby, to je trpí teda jako pro Krista, jako, ale ne, trpí, protože nežiju tam, když mám. Pán Bůh tě zamišlel s tím, narodil jsem se, jakým jsem se narodil, abych s tím byl, a ne, abych byl s tím jiný. Jo? A často v těch křesťanských rodinách musíte mi chodit, když jsou ty křesťanské poradny. Oni hodně učí takový zvláštní směr, že jakoby psychologi manipulují k tomu, aby byli tak lidé, kteří chtějí. A já jim nechám. Jo? A já jsem pak jako, jako znajímci, že slečna, která se zraňovala a měla potíže s přijetím jakoby potravy, přijetí potravy, začala jít a začala vlastně žít a to hodně, jenže začala odkvalit svým partnerem.
tak kdo byl ten Heidl? A černokněžní? No, no, ne. A já myslím, že jste to tak jako posloucháte, křesťané. Míru milostný člověče, přijímající pozor Krista. Takže vy chcete tady, která se bude zahrňovat, vy chcete zahrňovat, bude jít, která budete poškodovat, ale jsou tady jako by čistá. To je pořád. Prostě já nemůžu s panem vystoupit. Já nebudu prostě kroutit lidi, mě to nejsou prostě hol, není doba, že by se mohla vdát 18 letech, prostě je živelná, tak pán to není dobe, pán to prostě se to všechno přebere, a kdyby na tohle stál svět, tak je nádherný prostě, jo. A to, že on tam prostě drtí, raží, masí, prostě musí studovat medicínu, když tebe to je jiný, to je úplně vedlejší, to není hřík. Jo, to není. Tohle je vyhazovaný psychologové duchovní, který je třeba duchovní nebo doktor duchovní, toto hrozně těžké se ten, to je hrozně těžká věc, na to špatně odpovídá a je to těžko, je to někdy o velký psychologický nebo na druhou stranu velký kurzem třeba psychoterapeutický komor, že jo. To jsou dvě věci, které jdou na jedné stouby, ale zároveň zakládají člověk požár. Zatím je pán pak řekne, že by radši se neměl nevě a pořezanou, než pekle, a říkám si, no tak to prostě nejsi, si myslíte, že jste jenom Boha jako já, jo. No to chtěl bych tam říkat, já jsem pana vyskupa právě za tý čas pokud to bude. No. Ale on je tady hrozně osvícená výhod. A to vlastně jako to právě, že on vlastně nikdy jako nezma takuje, že jo? Člověk, který má to pochopení a sám ví, jak to a on jak říkal to, že to mě ten příklad, že to říkal nevažte se, odvažte se. No, že on je to důležitý, protože on člověk nebo uvědomí. Tak tohle ta myšlenka je tady těžko přijímaná. Jenže ono opravdu vás myšlenka jako opravdu je psychologa, vás mě řekne, ale to právě jenom to na psychoterapeutu asi nechudělal do školy, nebo pak prostě budeš tam říct, nebo třeba si dělá, že třeba neřeknou, chlapče, nepřijete mi sám a to je štěstí. Taky je na lidi na tom, jestli neumížuje, že se totiž to ty nežiješ sám, to je nějaký takový tým, jsi to společenský a málo kdo, protože to řekne normálně, že je psycholog, který je moudrý, vám řekne, stejně se ty nebudeš žít dobře, když budeš žít v krásný katedrále, kterou jsi postavil na přebytově někoho jiného. Jo? To je, že jdete tu katedrálu, že rozvádějí ty lidi, že jdete tu katedrálu, tu přítelkyní s novou manželkou, kde ta krásná stavba, současnost, jako ty kosti, ty manželky, děti tam překračuje, že jo, takže to je správně můžeme připravit, že pravda o nás to opravdu chceme, je nejen to, co chceme, ale i to, jestli to chceme opravdu na úkol chceme, že to jsme taky, jestli nerozumíme, jestli nerozumíme za to. Že já můžu být, řekněme, živelný muž, který prostě by byl hodně sexuálně činej, ale taky jsem otec, který miluje svý děti a svůj ženu. A asi bych nedokázal si šťastně žít jinou ženou, s vědomím, že jsem pohřbil jiný. To je taky pravda. A já musím najít u psychologa cestu, jak ten ty dvě skutečnosti.